teď bych chtěl odpovědět na jeden názor, že když někdo říká, že půjčka je největší nesmysl, je to samozřejmě pravda, když si kupujete pasivum. To znamená dovolenou, dárky, auto, já nevím, prostě věci, co klesají na ceně. Ale například, když jde o investici, které rozumíte a dokážete to koupit pod cenou, akorát jsem zase udejchanej ty vole po běhu, tak když to dokážete koupit pod cenou, tak se to vyplatí, protože dám příklad. Když si půjčíte 400 000 a jasný, přeplatíte 100 000 třeba, ale když za těch 400 000 dokážete koupit garáž, která se průměrně prodává třeba za 600 000 a dokážete dobře nakoupit pod cenou a 5 let budete splácet ten úvěr, po 5 letech vlastně přeplatíte těch 100 000, takže zaplatíte 500 000, ale ta garáž za těch 5 let už může mít hodnotu klidně 800 000. Plus vám 5 let bude nájem, což bude třeba dalších 150 000. Takže vlastně jste zaplatili na úvěru 20% navíc, ale vydělali jste 100%, takže jste vlastně 80% zisku. Takže je to vždycky úhel pohledu, ale důležité je dokázat jakýkoliv to aktivum nakoupit pod cenou a rozumět tomu, co děláte, že?